Čau, my jsme Slza, tohle je náš pořad, kam si zveme hudební hosty, se kterýma v každém díle zahrajeme nějakou písničku, která pro ně něco znamená. A dnešním hostem je Matěj Rupert. Když je člověk mladý, tak jako často se mu stane ta chyba, že vlastně se mu to zorný pole jako zúží, že ho zavřeš. Že se zavřeš do nějaký uniformity toho, že chceš někam patřit, jo? Že chceš prostě pankáč a všechno ostatní fuck off. Jo, nebo jsi prostě rocker, tyjo, a jako Michael Jackson je pod tebe prostě vyteplavá černošská dechovka. Tím pádem se člověk ale strašně ochudí, protože ta hudba, jak asi všichni víme, je tak úžasný vějíř a tak úžasná velká paleta pestrobarevná, že se vlastně jako zavřít před takovou nádherou je vlastně strašně zbytečný. Ale to si člověk uvědomí až později a já jsem si to uvědomil, myslím, trošku dřív, ale právě protože jsem ve správný okamžik potkal Romana Holýho, který mi to vždycky jako vlastně říkal. Takže to je strašně moc. A vybrat tam jednu písničku, která by jako to... Tak jsem tak dlouho spekuloval, tak dlouho jsem na nic nemohl předít, až jsem vlastně tak trochu náhodou viděl v televizi dokument o člověku, a definitivně mi vlastně docvaklo to, co jsem vlastně celou dobu tušil. Že to je možná fakt nejlepší náš skladatel a zpěvák populární hudby. A je to Miroš Bírka. Já jsem si najednou uvědomil v tom dokumentu, že tam nezazněla ani jedna špatná písnička. Na popu tohle dokumentu jsem si stáhnul asi 5 nebo 6, 7 jeho řadovek. A docela hezky jsem si je všechny poslech při cestě autem. A zjistil jsem, že ani na nich není ani jedna špatná písnička. Ten hlas je hrozně milej, zpívá hrozně vysoko, což si za chvilku vyzkoušíme asi. Vlastně jsem si to uvědomil, že se mi ty písničky strašně líbí. Takže vlastně tohle to se všechno se běhlo v tom, když ty jsi mi vlastně volal a já jsem si prostě spekuloval, tak jsem si řekl, že to i možná bude pro vás a možná pro lidi, kteří se na to budou dívat, i trošku překvapivý, že jsem zrovna vybral takovouhle písničku, protože by asi možná lidi čekali, že vyberu jinou. Katrin, já tě velmi lúbím, čo len bude sieť, všetko na světě slúbím. Čo mi prikážeš, všetko urobím rád. O má Katrin, nemusíš sa báť. Katrin, vždy keď som tu sám, zadám za klavír a túto pieseň ti hrám. Ty si ďaleko, však viem, že počuješ tiež. O má Katrin, iba ty vraj smieš. Ty máš takú moc, meníš ňou celúčký svet. Už neradím si sám, a v člne vody niet. V zrkadle je tvár, chyba však pár smutných viet. Ty máš takú moc, prišla si včas na pomoc. Katrin, tohle smůla není, taky nemyslím, že se to někdy změní. A tak povídej, já tě poslouchám rád. O má Katrin, nemusíš se bát. Ty máš takú moc, meníš ňou celúčký svet. Už neradím si sám, a v člne vody niet. Zrkadle je tvár, chyba však pár smutných viet. Ty máš takú moc, prišla si včas na pomoc. Katrin, ja ťa veľmi ľúbim, čo len bude sieť, všetko na svete slúbim. Čo mi prikážeš, všetko urobím rád. O má Katrin, nemusíš sa báť. Hlavně kluci, děláte strašně dobrou věc, že teď je doba strašně zlá pro nás, pro všechny a vlastně bychom měli držet při sobě. A proto jsem to pozvání přijal, protože i když se vlastně moc neznáme, viděli jsme se párkrát, někdy jsme se potkali v šatně, v podstatě jsme se vždycky tak jenom tak jako pozdravili a
prohodili pár slov, tak se mi tohle strašně líbí, protože si zvete kolegy, my se teďka nemůžeme potkávat na koncertech, na festivalech se nevidíme, asi se ještě neuvidíme nějaký čas. A já jsem si uvědomil, vždycky ta krizová situace vlastně obnaží ty věci. Takže já bych hrál, až bych brečel. Ale já jsem optimista, hele, myslím si, že to bude dřív, než si teďka myslíme. Bude to později, než si myslím já, ale bude to dřív, než si myslíme.